jsem úplně nejvíc vědavý na to. Pojď, ostravská pekarnička, pojď. Ty moc! Ty vole, daný vole. Soustřed se, vole, na ten kop a ne na tu kameru. Můžeš to udělat dramatický záběr na to? Dobře, jasně. Teď jsem pod, hodně potlačený. Ty vole! Pobřevno, no. Kozány! Jo. Na jistotu. Ty vole! Ty vole, daný vole! No nic, no. Já se připravím na tu spůlky. On půjde až tou bečkovou nohou. Holci. Byl pod tlakem. Tak když dám z půlky, tak pod, asi se nebude potom zlobit. Půjdeš na tu bonusovku. Půjdeš ani na to bečko. No, na bečku určitě nejdu. Mám zase začít, jo? Jasně, no. Půjdu začínáš, pojď. Pojď, bráško. Dobře. Dobře. No. Kam bylo těžký odsaď. Vem si to. Hoď. Už je to to. Už je to moc daleko. Jo. Do šibenice. Votičku. Ty krávo, hezky. Tyjo, nádhera. Šibenice, jak si. Pojď, ostravská pekarnička, pojď, pojď. No. Taky do Šibenice. No, no, tak to tak do Šibenice. Šibenice. Máme, máme, máme. Čekám, ne ty. Ej, poslouchy, jsi čiš mě? Já ti úplně nevyznímám, bracho. Já ti úplně nevyznímám, bračko. Já ti úplně nevyznímám, no. Tohle už je nepříjemný. Tohle už je... A tím Bčkem už vůbec, jako. To je strašný. A půlka bude ještě už. Půlka to už je náhoda. Tak pojď. Potvrď tu formu. Ježiš, to je moc. Co ty stehna tvoje? Ale směr dobrý. Jo. Dobře. Dobrý? A. Jasně. To uvidíme, ne? Co? Co za čaru? Jo, dobrý, výborný. Jasný. Díky, díky. To je vedle. Pozor! Jsou ty koliky, vole, koza. Právě, to je to. Díky. Pojď. To už je daleko do toho. Dobrej. Hezky. Cvak. Jdem na vítězství, podle mě. Hej, Andy, pak mi zavolej to, Mirka. Dobrý takhle? Jo, dobrý. Ty vole, ty máš moc síly. Ty vole. Hezky. Jo, jo, jo. To je málo. To je málo. Nenic? On se trval. To už je dost, no. O čáru. Aj. Ty vole. Tak křivý, vole. Nic. Kolečko, skoro kolečko. Pojď, hoci, zachraň to. Jsem úplně nejvíc vědavý na to. Co to bečko? Já do bečka určitě nejdu, když někdo kopnu pro bečko. Tak běž. Jsi na bečko, tak běž, tak pojď. No. Ventilek nahoru. Ale soustřed se. Jo, však. Počkej, soustřed se, v klidu. Pojď to tam hodit po zemi. Pojď, to dáš. Jo! Jo! Jo, dobrej! Ty vole! Ne, tak to stihneme ještě jednou! Ne? No tak díky, no, tak to bylo krátký. Super, díky, čau.